Že jsem zhodil vládu. Ne, to, to je taková ta 2 2.13, že a jsem zhodil vládu. Já jsem zhodil vládu. Jestli jo, tak jsem úžasný člověk, protože na to, že sdělíš obvinění milence premiéra, žádnému politikovi. Milence premiéra se sdělilo obvinění a ta vláda padla, tak se ptám, jaká ta vláda je, nebo jaká ta vláda byla. Jak byl premiér silný, když jeho milenka, která řídila úřad vlády a dostala sdělovačku za něco, tak se zhodila vláda. On tam teďka kolem, kole mě koluje vtip, že se stal prezidentem utlačovaných mužů nebo něco takového. Ale... Jo, tak to bych se... <laughs> Ale ne. Bych okay. se teda, vrát... <laughs> pojďme se teda vrátit k té kauze. Co to vlastně jako spustilo teda? Jak to celý Osobně nebo ne? Ne, to s tou nedělou. Tam to nějak začalo u Grigárka, ne? Tam to začalo, to byly uniky informací informací v kauze Pandoli. A nevím, vám to. Oni o tom hodně novináři psali v té době. Ale my jsme to, a tu teď pana Ištvána, doktora Ištvána, a kterého si hrozně vážím jako státního zástupce, jako člověka, tak nám to přidělil, přikázal, přikázal státní zástupce, mohl přikázat Důtvaju, protože tam byl podezřený státní zástupce u OKFK, OK, tehdy ten útvar, který to měl dělat, a vlastně podstava byla v tom, že vlastně Jakušáci měli svědka a ten svědek vypovídal právě o té kauze a jak je to klasicky, tak, tak se v Česku ještě nestačil pořádně, tak už v Česku to bylo venku jistým jménem, jako je to, mm. že Jakušáci řekli, prostě nespolupracujeme, a začalo se to vyšetřovat. Hmm. Samozřejmě, když vyšetřuješ unik informací po dvou, po třech měsících, tak nevyšetříš nic, protože je to samozřejmě o tom, že nejsložitější je unik informací chytnout, protože nikdo ti nebude volat normálně, ale prostě děli takový způsob, jak to. Takže jsme to dělali. No a, a přitom jsme dělali pohledky u pana Grigáka, dělali jsme pohledky u některých těch policistů. O tom. A protože jste měli informaci, že od nich to uniká? Tam, tam byla jakoby ta prvotní informace výpisama telefonu a dávali se to, že, mm. že prostě to mohl být ten okouh mm. a vlastně, to, že to dělal samozřejmě pěma výpisama jsme se dostali informacema, které jsme jakoby na tom nesli. Dostali jsme se dál, ale na tom ta kauza skončila, třeba, že, že, se nezjistil, ten únik se nezjistil a my jsme potom šli dál, pak byl ty, ty vyplatní pásky a zase tam bylo, protože ona to nechávala šetřit zase nějakým policistům a začalo tady jakoby z toho vycházet. Že Naďová se objednala u policistů. Ne, Naďová, ještě v té době tam nebyla Naďová, tak ta by byla jakoby ten hlavní. Proto jakoby nikdy to nebylo o tom. Mě třeba pan Nečas tak já mám jednoho hrozně oblíbeného novináře, který píše jenom o mě vždycky v takovým nějakým, nějakým internetovým denníku. Tohle ten blbec? Ne, ten ne, ten ne. to je zase ten píše dneska. Ale, ale ten, ten tam psal a dával slovo, jo, jo to, to, je hezká tvář. Ale dával, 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 dával to, dával rozhovor, že pan, pan Nečas, že vlastně kauza Nečase byla o tom, že mě neudělal policejním prezidentem v roce 2011 a proto jsme po něm šli. Já jsem nikdy Nikdy jsem neměl být policejním prezidentem, ano, má si to neřekne až Pemi že by si říkal o policejního prezidenta. To je první věc. No, se nikdy nešel po panu Nečasovi. Pan Nečas nikdy, a to, to by víte, že už po té kauze bys byste ukázali, tam bylo odposlechy, prohlídky, se šlo pouze po paní Naďové. Ale ta vyskačila až v nějakém tom průběhu, kdy se potom potkávali ti lidi a jezdili a potkávali se v Hazánském paláci ty největší kmotři se potkávali u ní a by tam, sam se, tam se domlouvali, takže to vzniklo až poté, že vlastně nad nima bude, bude, a to potom byla ta informace z Bisky, že vlastně měli, Biska vlastně dával informaci a ona to dasla, a donesla to k motojům a ti měli, ti měli samozřejmě se o tom bavili, co na čem je nastášné. Hmm. A na jaký ty mocenský skupiny jste teda vlastně narazili při, protože to chápu, že teda jste chyt, chytli z nějakých odposlechů, ale ještě než jste se dostali k ty nadějový, tak jste šli po něčem tak bylo asi to, jiném, ne? No tak bylo to Ty to bylo tady tady hmm. o těch, oni už to potom začali medializovat právě tady po tom uniku a už se začali dávat ty, ty... Dá se říct, že novináři byli ti pevní, kteří to, kteří to vlastně startovali v těch dobách, kdy se ten útvar třeba i u nás, jako se ten útvar stavil a nějakým způsobem. Takže se čerpaly informace samozřejmě ze všeho potom tady z těch úniků, těch pandujů, ale pořád to bylo o tom, že jsou tady lidi, kteří prostě jsou schopni se dostávat ke státním zakázkám a jsou jo. schopni se dostávat informacím dříve, aby k té státní zakázce se, se, mohli dostat. Hmm. A to byl vlastně ten, ten výsledný efekt potom toho. Jak to jak mi fakt navstává, jako vždycky ta myšlenka, protože já jsem, když jsem si pročítal tu knihu, Přesný. tak tam bylo, o, já nechápu, jak mohla být jmenovaná Bradáčová v, ty, v tu dobu, protože to bylo v tom samém období, že jo? No, na, tam, byl, tam byl hodně velký tlak, aby nebyla, Aha. Aby, aby jako by vůbec to… Jmenována Blaškem. Blaškem. Vlastně no? on tam byl. On tam byl. Pospíšil… Pospíšil, vlastně, pospíšil potom byl odstáněn a my jsme vlastně věděli v tom okamžiku, že oni u nikdo nechtěli, Pernáčovou, ale Blažek e, asi nějaký záchyl jeho statečnosti nebo prostě něco nějaký, já to neumím, jako e, to, to jeho toho, co k tomu vedlo, ale úplně se odmlčel a jmenovali ho a pak z toho bylo hrozná a protože oni u nikdo nechtěl samozřejmě. A pak vyskytlo se to pak jako někde v posleších, nebo? Tam jo. se, to, tam, se to, vyzká, právě proběl, to tam. tam. se to proběl, že vlastně on to udělal na úklad všech. Mm -hmm. Že vlastně oni ji nechtěli a oni měli, že ona je, není úplně ten, není úplně ten, pro ně, ten ovlivnitelný člověk. Jo, OK. jí, jí líb seděli samozřejmě, jim tam seděli, ať to byl, ať to byl Gajgárek, ať to byl Tehdy Vesecká nejvyšší státní zástupkyně, hmm. a to tady ti lidi prostě to tam bylo, to tam pro ně bylo lepší než prostě tak ani to jak nějak ne, přišla potom. že Takže chápu, co správně, tak tady byly prostě skupiny okolo Rytiga, Janouška a... To vždycky každý měl samozřejmě. A tak to, oni ani nespolupracovali, ale oni ty zájmy měli, měli samozřejmě a je spojovali ty zájmy. A zájmy byly o tom, aby jsem se dostal k informaci, aby abych se dostal, že jsem samozřejmě vím, co dělá policie, aby mě do nějakým způsobem do mě nehábla uh -huh. a samozřejmě dostat se zakázkám. A, a to jsou potom třeba ty které by na těch, v té ventáně, na těch paštojákách a můžeme, lesy jsou toho, to je toho a takovým způsobem to bylo samozřejmě. Samozřejmě jsem pořád Tak to už je nejsme asi, nejsme, nespadli jsme z měsíce. Když se začnou měnit ředitele polostátních a státních firm, tak si říkáme asi, proč to bude. Jakoby, mm. jestli to myslíme pro lepší hospodaření, tak to asi nemusíme být <laughs> <laughs> to je <kontra> stolu, <laughs> asi. <laughs> Záleží pro koho, pro koho dobro hospodaří. usměrnění, je, usměrnění usměrný usměrný, šměrný, no A tyhle ty mocenské skupiny se snažili dostat k premiérovi, chápu to správně. Samozřejmě, jako by k Ale, nedostávali se k němu přímo, dostávali se tam přes. přes no, ale oni ani už potom samozřejmě protože paní Naďová byla v takovém postavení, že, že premiér byl schopen pro jakýmkoliv způsobem fungovat. Jo. A to bylo dobře. Já jsem zase, já třeba, že u té, v té kauzi Naďová uh, už u soudu toho uteklo, nebo se to vlastně projednávalo veřejně tolik. A hodně uh, lidí uh, jsou seznámeni s těma posechám a s tím obsahem. Takže i když teď se to někdo snaží nějakým způsobem machlovat, tak uh, já pak, když objíždím třeba po těch debatách, tak ti lidi vědí, co v těch odposleších bylo. A říkají, hmm. to je tak neskutečný bojdel, že víme, co tam probíhalo, jakým způsobem to fungovalo, ale stejně se s tím nikdo nechce naprosto nic dělat. Takže zrovna u této kauzy znamená, že, že když to potom naposlouchali, tak viděli, jaký ty zájmy byly a vůbec to fungování té Ale bohužel nám tam chyběl, my jsme se pře... hmm. na tom začátku bavili, nám tam chyběl ten poslední, ten poslední kousek, který jsme potom se říkali třeba těma vyslechama dají se dohojomady, protože dálky nosili vážení občané někdy, je, kteří je, jsou občané, velmi je. vážení občané, kteří jsou majitelé velkých firm a jsou docela ředitelé ve státních firmách, kteří ještě doteďka, doteďka, úplně ani nechtějí, aby ta knížka vznikla nebo aby se tam o nich mluvilo samozřejmě, tak tady ti lidi, jsme si potom říkali, že vypovědí, bude se mluvit, bude se, že se to dotáhne, hmm. protože třeba ty poslední schůzky fakt probíhaly tak, že to uměli, že jsme se tam nemohli dostat. Nemohli jsme tu finální informaci, když bylo ve Zánském paláci, když to bylo na úřadě vlády, se potkávali nebo někde, kde my už jsme se prostě dostat nemohli, protože samozřejmě ochráná služba je samozřejmě tím, že jste přes ní neprošli samozřejmě. A, uh, ale vám se to nepodařilo uh, dát ani kritikovým, tuším, ne? Ta, ale to byl soupeř. Tam je vždycky, když máte peníze a umíte se zabezpečit, samozřejmě já musím počítat, hmm. tak samozřejmě je to potom tak složitý, že no. že prostě to nejde a, a je to složitý. Jako jasný. v čem? Jako, že má dobrý právníky nebo? Ne, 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 ale jakoby uh, zabezpečení. Zabezpečení jo, uh, no. umí, umí, má kontrasledování, sledování, hmm. umí sám jakoby, protože má třeba policajty kolem sebe, takže já. já když budeš sledovat, když budu já tebe sledovat, ty v tom nebež mi tak ani si třeba než bude sledovat Takže. někdo mě, tak samozřejmě pořád se dívám za sebe, před sebe a pořád se nějakým způsobem. A tak toto to tak je. Jakože prostě on získal od nějakých svých kolegů nebo lidí, kteří no, se najal to know-how, no, jak no, by ale to Ty, ty, kteří odcházejí a to jsou ty největší škody, když prostě polda odejde. A přejde ne úplně třeba na dojo ale přejde fungovat do soukromého sektoru. Tak samozřejmě, co můžeš, co můžeš to a. jako zahradníka dělat, nepůjdeš. Takže budeš dělat většinou v té, v té práci, kterou jsi dělal, hmm. že a ten poldáč, chceš nebo nechceš, tak prostě co umí dělat, umí dělat prostě to, že se zabývá informacema, informacema o, o lidech. Že? Hmm. A toto z nich těží jakoby v těch soukromých firmách. Hmm. A kam ta kauza teda ty naděvy pak šla? Protože ty, jako ty úplatky nějak jako dokázané asi nebyly? Nebo vy jste... Úplatky vlastně tam se, tam se potom ne, nepodařilo dokázat, že ty daně byly u... za, něco, to takže za něco. takže, potom se to jakoby řešilo daňovkou, to byla jedna větev, další bylo to sledování. To, co vůlecku, znamená, že musel zaplatit daň za ty dary. Musela daň, jakoby dajovací daň. Mm -hmm. Někteří řekli, že, že to ani nebyl daň, že, že, jenom prostě to chtěli, aby to nosila, aby dělala reklamu to fakt bylo hrozně vtipné, když jste viděli, tak prostě to bylo pohybání, že se zase pobavil úplně nějakým způsobem. To je influencerka z roku 2013. <laughs> jo? Přesně, přesně, přesně to. Že, že to... A pak vlastně tam bylo to vojenské spravodajství, které vlastně teď je zase na nejvyšším soudě, pořád se veme, dohadujeme, pak tam byl ta, ten unik informací bisky. A to, a to vojenské spravodajství bylo, že ukolovala… Ukolovala vojenské spravodajství ke sledování manželky, vlastně tedy Pemí a ona ještě, protože to potom ukolovala ke sledování lidí z úřadu vlády, kteří se jí nelíbili, takovýmto způsobem hmm. prostě. Ale tam je to zase… Třeba jsou tam generálové, kteří prošli, jedno z těch lidí si hrozně vážím, jako člověka, co dělal pro Českou republiku, ale dostali se na místo. A prostě přece by neměli takový úkol vůbec přijmout od, od Milenky. Teď jako přece můžu říct, že ne, ne. No, ale, ale, ale teď si řekneš, dostal se na tu funkci, a. teď tam seš a to úplně jako normální, že takovým způsobem se prostě slouží. A když jsem generál, jsem ředitel takové služby, tak bych měl jasně říct nemůžu, je to proti zákony, takové věci dělat nemám. Hmm. Ale když si prostě by asi dobré, jak chci, abych byl vnímaný a chtěl bych, tak pak to tak vypadá. Tak ono možná, že by mohli mít nějaký problémy, ne? Kdyby řekl ne, tak nevím. Já by jsem, měl to... problému, já jsem měl problému, odměny jsem nedostával jako nějakým způsobem, ale pak si musíš říct, proč na tom místě seš. Hmm. Já jsem nikam nejezdil, byl jsem zvaný na jautíky, byl jsem zvaný na takové věci, které třeba k té funkci patří, nikdy jsem nikam nejel nikde, víš, Jak to chodit? Hmm. Potom jdeš na záchod, pak hmm. se ti tam někdo, někdo to, a stačí ti tam vizitku a, a, a podobně, a pak řekne, já umím šlachtu a umím OZ. Jakoby, to, když už jdeš do takové funkce, tak by si měl hodně rozmyslet, proč do ní jdeš. A právě zase se možná vrátím tomu třeba panu občanů, že když tam chci sloužit a chci to dělat, tak musím vědět, proč to budu měl. Jestli to chci dělat, abych měl pašalíky, jenom abych měl sekretářku, měl jsem auto, řidiče, nebo jestli to chci dělat proto, abych tou funkci a, a tou svou práci něco dokázal. A nejhorší je potom, když tu funkci zneví a právě tím chováním, hmm. který prostě k tobě vůbec nepatří, k té funkci. A, a on tě pak bude oslabovat, že pak nemůžeš dělat ani ty věci, které bys měl dělat. A uvědomoval jsi tohleto při té konferenci, protože já, když jsem na to dneska koukal znova, tak jsem si říkal, jako. O tom jako mluvíš, předpokládám, že jste měl jako na ně nabito, na, na, na všechny ty mocenské skupiny, na tu, na tu, paní, na toho premiéra, dejme tomu, ale uvědomoval jsi jako tu, no. váhu, tuho, tu, tu váhu, toho, jako co tam teďka můžete říct, co toho nemůžete říct no, to ne. a že to musí jako dopadnout Jinak prostě končíš? Nebo no, jinak to, končíte všichni? My jsme byli připraveni, že skončíme, protože my jsme věděli, že to bude hrozný prošvih, jako hmm. že prostě nám to neodpustí vůbec nikdo. Měli jsme žádosti do civilu, že prostě, když nás vyhážou, tak prostě ne. pak se na nás zesypali kontrolní orgány, fakt nás kontrolovali, to bylo to. Ta tiskovka byla, jsem zapravil, dvě noci nespal, takže fakt to tam bylo vidět, že znovu i, i potom, jako by to usinal. Ale no, vy jste, proměj, ještě jednou na poslední dotaz, vy, jste to, vy jste to nějak odstartoval ještě předčasně, ne? Co jsem pochopil? My jsme, protože jeden z těch, jeden z těch podezřelých chtěl odletět no. do Španělska. Aha. A to je vlastně ten spouštěč, proč jsme to jako dělali. Jo? A třeba ta tiskovka byla o tom, že přesně jak říkáš, je spustil se strašně vy jste to tady viděli hmm. všechno. A teď my jsme, uh, nikdo z nás samozřejmě, víš, jak s médiama, žádný mediální se policie, nikdo nic nemá. A byla se, kde ta hrana? Jakoby, co můžeš informovat a neměl bys informovat, kterou informací dáš. Teď vlastně já jsem Pavla Hantáka řekl, běž novinářům a řekni jim, že nic neřekneš, takový jakoby, způsob. Ti ho malo nastahali, ti prostě přišel a řekl, já, já jdu peč, já tady prostě. Takže bálo se, jak ta tiskovka má, se, co se má říct, co se může říct, ale to byl takový tlak. takový tlak jakoby z celé té, z celé té, samozřejmě. Takže teď mělo se říct míň, mělo se říct víc, Stejně by každý ty novináři, kteří budou chtít do tebe, tak by tě stejně do tebe se dostali a, a stejně, by tě, stejně by tě nějakým způsobem. Mluvili. Je pravda o tom, že to, co tam bylo, to, co bylo řečeno, tak z toho důvodu se to pověřovalo, z těch důvodů se ten zásah dělal. I to se sbíralo při těch domovkách, při všem. To, tam bylo, proto, proto tiskovka tak dělala. Ale když se potom podíváš po roce 2013, tak už taková tiskovka nebyla. To samozřejmě bylo, hmm. to byla jedna věc. Ale do roku 2013 do této tiskovky se dělaly takovým způsobem všechny tiskovky. Řeklo se, kolik policistů, z jakého podezření, kolik lidí je ve vazbě, mm -hmm. kolik kolik vazebně stíhanej nebo vazemně, a e, ten důvod jakoby té kauzy. Pořád se to dělá úplně stejně, já jsem řekl, přesně to, co jsem říkal v dalších 20 kauzách, které byly předtím. Ale samozřejmě nedá se srovnat ta kauza s druhou kauzou. Ale uvědomoval jsem si, že to je možná můj poslední, a my jsme taky žili, jako protože hmm. ta kauza potom už nějakám docházela všichni jsme měli v obavu, že na nás vlítne inspekce. Takže já se pamatuju, když ta názní předtím, předtím, najednou informace jdou po nás, svítí se tam, to už byš to už, už bylo reagování na světle, už byl úplně vybičovaný. <laughs> to úplně počkej, jako kde se svítí? No, na, na inspekci, jako někdo volal, no. tak jdou určitě po, po nás, jako přijedou, takže samozřejmě rychle schovat spis tak se spíš rozvezl do celých částí České republiky, aby to nikdo nenašel. Pak jsme ho chtěli za týden zpátky, z nemohli najít, jak jsme to přeschovali. To je třeba jako i vtipný, že, že fakt užil už s tím, že, že, to padne špatně. Že, ale, ale pro nás to bylo, ale měli jsme potom věděli, co, jakým způsobem to tady funguje, co se tady děje, takže prostě ta kauza musí dotáhnout, musí se udělat. Pro nás to bylo hrozně důležité. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info, nebo co se děje nového, nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.